Já jsem si na dnešek připravil prezentaci vlastně featurey, kterou jsme dostali do našeho systému na základě požadavků zákazníků. A do té doby, než nám to vlastně někteří přímo už natvrdo řekli, jsme přicházeli o velké množství zajímavých zákazníků, převážně z velkých firem, který prostě neměli jsme SAML 2.0, tak si nás prostě rovnou škrkli, protože věděli, že neprojdou přes security oddělení. A tak jsem prostě se chtěl, nejdřív bych se zeptal, kdo jste, kdo pracujete, nebo myslíte si, že jste v malé firmě a nepoužíváte nějaký SSO nebo přímo SAML? Tak víceméně zpráva pro vás by měla být, že si myslím, že byste to tam měli doimplementovat, protože oni vás nebudou kontaktovat, oni vás prostě rovnou vyřadí a většinou jsou to velké firmy, které už mají většinou tu volnost, že si můžou ti uživatelé vybírat, jaký software chcou používat, ale mají tam podmínky a ta jedna z těch podmínek je, že vlastně tam musí být centrální přihlašování do té aplikace a nejenom prostě pro to pohodlí, že mám jedno centrální místo, ale kvůli té security, že ten tým prostě, když se cokoliv děje, tak vás může odpojit od těch všech systémů, aniž by vlastně ty systémy vůbec věděl, aniž by věděl, kde jsou. On vám prostě zruší tu centrální tu identitu a vy se tam nepřihlásíte. Já tady nemám ten. Já bych tady začal možná trochu o tom protokolu. Nebojte se, budu se snažit být co nejvíc stručný. Najdete to ve specifikaci, je to specifikovaný, je to teda XML-based protokol, ale opět, nebojte se toho z toho důvodu, že většinou prostě to už je tak starý protokol, který najdete v jazyku, který používáte, najdete tu knihovnu, která vás od toho XML odstíní. A XML vlastně budete řešit až ve chvíli, kdy začnete řešit ty veselé věci jako integrace se zákazníkem, protože každý má samozřejmě jiný identity provider. Takže pár termínů. User agent, to je vlastně to je ten uživatel. A potom service provider, to jste vy, to je ta vaše servisa, kterou se jim snažíte prodat. A identity provider, to je to, co má ten zákazník, kde chce provést tu autentikaci toho uživatele, říct ano, to je ten uživatel, a vám pak už jenom pošle informaci, že prostě to je ten uživatel, tak si ho nějak jako zaloguji. A důležitá jedna věc je, že on díky tomu protokolu on nevyžaduje to, aby váš server, tak už začnu používat tu terminologii, aby service provider viděl vůbec na identity provider nebo obráceně. Že potom při implementaci s tímhletím počítat, že někteří zákazníci vám prostě řeknou třeba, no jo, ale tady na testovacím prostředí my to venku nemáme, takže po ve chvíli, kdy vy prostě nemáte možnost uploadovat metadata od toho identity providera, tak vlastně jste skončili už na začátku zase. Tak, už jsem říkal, je to web browser, pracuje to s web browserem, to SSO. Ve chvíli, kdy se dostanete mimo tu zónu toho web browseru, tak začínáte mít prostě problém. A je potřeba na to myslet, že bude potřeba k tomu mít ještě něco dalšího. To je třeba jeden z problémů, který v téhle chvíli řešíme. Pro uživatele, jako my jsme předtím měli OAuth, že si mohli uživatele přihlašovat třeba přes Google a nebo přes další providery, který jsme měli měli vlastně k dispozici, ale on to nikdo nepoužíval. Já jsem třeba, když jsem měl tady tohle začít, tak jsem říkal, no tak to tam dáme zpátky, protože my jsme to vyhodili tím, že to nikdo nepoužíval. Říkal jsem si, myslel, dáme to tam zpátky a máme hotovo, že jo. No a pak prostě, když přišel ten impuls od těch zákazníků SAML 2, tak ve chvíli, kdy máme tohle, tak nikdo nic jiného neřeší. Prostě ano, máte SAML 2.0, OK, hotovo. Tím diskuze, jak to bude probíhat, končí. Jdeme to nakonfigurovat. A co jsem vlastně potom při tom používání a těch integracích s uživatelem, tak jsem vlastně zjistil, že vlastně ta největší výhoda jako pro ty uživatele není v tom, jako že mají jednotné místo, ale oni, jako to je ta hlavní výhoda samozřejmě, že mají jedno místo, kde se zalogují a pak všechno funguje. Ale oni vůbec nemusí vědět heslo do toho vašeho systému, ani do toho identity provideru, protože když se zalogují do svého počítače, tak oni vlastně tím získají vlastně při zalogování automaticky do toho identity provideru. Tady na tenhle use case jsem přišel tak, já jsem jim říkal, tak se odlogujte z identity provideru a přilogujte se znova a zkuste to ještě jednou.
Oni, jako do čeho se mám zalogovat? Jako já mám tady svůj počítač a prostě potom třeba byly paradoxně akce, že třeba používali heslo login a pak nám říkali, hele, já už se z domu nemůžu přihlásit, protože oni tam měli ten certifikát, který to všechno udělal za ně. A že vlastně pak nejenom to heslo, ale on nemusí vědět ani svoje uživatelské jméno do našeho systému a on vůbec nemusí vědět ani to URL, kde ten náš systém prostě žije. On má nějaký svůj jenom ikonku, na kterou klikne. No a je to už jsem říkal, že prostě to je security team, který řídí celý vlastně tady, i včetně třeba uživatelských skupin. A tady je vlastně takový ten to schéma, jakým způsobem probíhá komunikace a vlastně oni můžou začít na té vaší stránce, že oni ví to URL, tak jdou k vám a začnou tam. To je od té jedničky do trojky. A nebo to, co jsem potom popisoval, je vlastně až od té trojky dál. A vlastně celý tady tohle funguje na asymetrické kryptografii, že vlastně při té konfiguraci si vymění metadatech veřejný klíče, který pak musí zase udržovat, ale jak jsem říkal, buď to je, že my třeba si načtem URL, anebo nám prostě pošlou XML soubor, kterým půjdeme do toho našeho systému. Tak, já jsem chtěl udělat demo. Mám na něho docela málo času, ale třeba se mi to povede. Tak. Tak, jako identity provider jsem si vybral firmu Okta, protože je to nejrychlejší, nejjednodušší. Vlastně, když se... Já už se teda do něj přihlásím. A jako ten systém, na kterým to budu demonstrovat, je ten, pro který jsem to vyráběl. Teda. A poprvé, když sem dojdu, tak musím se přihlásit přes uživatelský jméno a heslo. A jdeme dělat tu konfiguraci. A ta se u nás dostala vlastně do toho stavu, že potom uživateli opravdu jediný, co chceme, pokud to je vidět zvenku, tak chceme akorát to URL na ty metadata, které jsou. A vlastně tím, že jsme multi-tenant service provider, tak pro každého ještě je důležitý, že pro každou tu skupinu uživatelů generujeme vlastní prostě tu konfiguraci. Že se nemůže stát, že někdo z jeden identity provider prostě zaloguje do nějakého jiného tenanta, z jakéhokoliv důvodu. Prostě tam nejde. Tam jsou bariéry, které se prostě kontrolují. No. A vlastně ten service provider, ten po mně chce nějaký buď zase to XML-ko, anebo v případě... No tak. Tak. Nebo v případě Okty, tak ty chcou jenom to URL, ale potom vlastně, když oni nemají ten klíč, tak nefunguje, jak byl na tom obrázku ta první část, vlastně, že z mojí stránky se jdou logovat, nefunguje s tím podpisem. Ono to funguje, ale není tam ten podpis. On většinou není potřeba, protože to jenom hej, zaloguj ho. Ale on nemusí vědět, koho vlastně. Tak. A tady mám vlastně pro toho uživatele už předvygenerovaný všechno to URL nebo ty metadata, i s těma klíčema a on si to pak jenom doplní. Ono to zní jako, že jenom, ale to je vždycky u těch integrací ten největší problém. Prostě doladit tu terminologii, aby byla stejná a jo, a tady je to IDčko, tak a teď vlastně provedu vygenerování, vlastně vytvoření toho jednoho identity provider v rámci ty aplikace Okta. Vidíte, že je tam hodně klikání, ono, dejte si na to dost času, protože každá zatáčka blbě potom, když vám to neběží od začátku, tak jako potom hledat tu chybu je docela časově náročný. Když už pak jenom vyvím nějaký nový věci do toho, tak je to hezký. No a tady vlastně teďka tady vlastně se mi vygenerovaly ty metadata, to URL k ním a vlastně do toho našeho systému v téhle chvíli já jenom vložím to URL a v téhle chvíli máme hotovo, je to nakonfigurovaný a uživatelé se tam můžou přihlašovat k té aplikaci anebo přímo z toho identity provideru anebo jak byli zvyklí, akorát
že místo toho hesla, ono to po nich potom chce jenom tu e-mailovou adresu a pak on už ví, že to je identity provider tenant, tak ho přesměruje na toho jeho identity providera. A vlastně, že já když se teďka z té naší aplikace odhlásím, tak já už se tam nemůžu přihlásit. Login. Teď už to po mně nebude chtít to heslo, ale provedl přesměrování. Tohle jsem udělal záměrně, že vlastně já teďka k tomu uživateli nemám přiřazení práva k té aplikace. Takže Okta mi řekla, hele, jako nakonfigurováno skvělý, ale ten uživatel tam nemůže do té aplikace TTT. A takže teďka budu pokračovat tady dál. Nastavení těch assignments. A já to prostě nastavím do všech uživatelských skupin. Dan. A teďka udělám to stejný. Kde mám ten login? Jo, tak vezmu třeba tady jedno. A zase dám next. A místo toho hesla, on teďka mě přihlásil do té naší aplikace a aniž bych cokoliv dělal. A když se podívám teď na identity provider a přepnu se z toho administrování do my applications, tak tady vidíte, že oznámení, že přibyla aplikace a vidíte ji tady. A to je právě ten point, že ti uživatelé mají jenom tady toto a oni opravdu nemusí vědět nic vůbec jiného než toto. No, čas už nemám, ale jestli teda mám pokračovat v tom lesson learned a co nám ještě chybí, nebo já si to pokusím zkrátit na co nejvíc. Jo. Potom, když děláte ty integrace, tak tam je to takový adrenalinový, protože jedni mají Microsoft ADFS, jedni mají něco jiného, jedni od IBMka, jedni to mají od prostě třeba i sami udělaný. A tam je potom legrace třeba řešit ty chyby. Zase na to opravdu aspoň na začátku, když si uděláte, než máte vychytaný tu svoji část a se si jistí, že u vás je všechno OK, tak snažte se to dělat s těma uživatelma to nastavení live. A nebo nejlépe ještě testovací prostředí, jak já vlastně jsem to měl na demo serveru tam u nás. No, teď ještě pro mě bylo překvapením, jak vlastně tam funguje, že vlastně ta Okta vám umí nastavit i uživatelské skupiny, ve kterých ten uživatel je, když to vaše aplikace podporuje. A on to nikdo nechtěl. Přitom vlastně to je součást security. A já třeba jsem pořád jako rozšťoura, říkám, a proč to nechcete? A jako kluci už mi pak řekli, hele, tak neptej se takový blbosti, prostě nechcou. No. A oni vlastně, to je, nechci říct, že to boj, ale prostě když chci přidat někoho do nějaké skupiny, já musím udělat ticket a ono to trvá třeba týden. Takže oni si to radši chcou manažovat sami, takže já jsem to tam musel přidělat, protože mě tahle varianta, že si to chcou manažovat uživatelé sami, ty skupiny, mi to vůbec nenapadlo. Nebo potom SSO admin user. Vlastně, v dokumentaci, když budete třeba používat, a tam se bude slovo backdoor, nepoužívejte to s těma klientama. Byl tam jeden člověk, o kterým jsem vůbec nevěděl, že na tom jako tolku je, a použil jsem slovo backdoor a pak jsem strávil 20 minut ukazováním mu naší implementace. Nebo 30. Protože je to admin access, prostě hotovo. A oni potom budou chtít těch administrátorů víc. A vlastně, jak to máme udělané, když se teda vrátím k té naší apce, tak je to udělané tak, že když to celé přestane fungovat, tak já se odhlásím. A teď mi prostě přestalo to fungovat. Takže, aby oni se tam mohli dostat a aspoň si teda zrušit to SSOčko, nebo třeba opravit, třeba jim tam, třeba mají prostě nový URL a zapomněli na tuhle aplikaci, protože jich můžou mít třeba 200. Jako viděl jsem prostě dashboard pokrytý aplikacema a prostě není to jako user-friendly, protože nechceme, aby to používali. No, ale teď uvidíte, že dám to next. Potvoro jedna. No, nechme to být. Měl ukázat password a měl jsem se zalogovat tím heslem. No, ale asi jsem nedal, nepoustnul jsem to. Jo, jasně. No. A já se teda vrátím k slidům ještě. A že je tam potom s nima spousta legrace, třeba Microsoft ADFS,
vyžaduje třeba, že on má ty metadata podepsaný veřejným klíčem, ale ten veřejný klíč musím mít já v systému předtím, protože jinak třeba Spring Security SAML to prostě jako vyhodí, že je to nevalidní. Takže si ho musím do toho keystoru dát dopředu. A to jedna z věcí, co teď řešíme, je, že aby si mohli uživatelé ty public key prostě tam nahrávat sami, aby nad tím neutravovali nás, protože ještě navrch vlastně v tom, v té implementaci Spring Security je to udělané tak, že musíme vždycky ten server restartovat ještě, jako, takže to je trochu bolest, kterou tam máme. Jo, a chcou těch administrátorů víc a většinou to chcou kvůli tomu, aby se mohli přihlašovat pomocí loginu a hesla. Takže nejdřív si prostě udělají tu drahý infrastrukturu a pak prostě chcou obcházet ty sekuritáky, že chcou ten login a heslo. Tak tímhle to skončím. Je tady toho víc. Kdybyste se pak na něco chtěli zeptat, tak můžem dál. Vlastně ještě tam mám pak jeden slide, který teda budu řešit, a to je vlastně, co máme teďka za problémy. Vlastně největší problém je, že to URL, že to je nakonfigurované na jednu aplikaci, že to nemůžete udělat navíc, že pak musíte to udělat tak, že uděláte víc těch konfigurací, což je blbý, nebo začít řešit dvoukaskádové jako autentizace SEOčkový. Nic lepšího mi nenapadlo. Jestli tady to někdo používá, víte o něčem lepším, tak bych byl určitě rád, kdybyste mi jako poradili. A pak ještě třeba administrátorský skripty, které jedou úplně mimo. Tak vlastně já jsem si vytvořil sám pro sebe definici SSO, je, že to je to, co ten security team může bez mojí asistence a bez asistence kohokoliv jiného vždycky vypnout. Takže přihlašovat s ním pomocí kvalifikovaných certifikátů jako další možnost k tomuhle do budoucna. Jo, a ta poslední, to je to vtipný, že vlastně pokud mají custom implementaci, tak každý upgrade pro vás je docela adrenalin, protože to tam nevyzkoušíte. Děkuju za pozornost.